Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Roman Skala. Roman Skala je veterinář a my tady budeme potřebovat obrázky, tak já s tím jedu. Ale v té veterině vlastně ta vaše specializace je na ortopedii hlavně. Víceméně ortopedie, chirurgie. No. Ortopedie, chirurgie a vy děláte hlavně domácí zvířata nebo i velký šelmy? Nebo... My to máme v Praze, v celkem v centru, takže ono tam spíš jako doma, no, tam kočky. S tygrem je problém. No, byly tam nějaký lvy kdysi nebo lvíčata, ale moc toho není. Takže ta většinová klientela jsou psi, kočky. Kočky, nějaký králík, morče a tak. Králík, morče, to mají rádi děti. Prosím vás, co máme tohle tady? To je rengen té kotě. To je šanta kočičí. To je útulek, ano. To je kotě z útulku a tam je hezky vidět, ono má, to je takový zajímavý rengen, protože má něco, čemu se říká diafragmatická hernie nebo brániční kýla, ono má střeva v hrudníku. To je to bílý, to, co tam vidíte. Ale když jste ji viděl, tak to na ní není vidět. No právě moc ne. A když si ji zrengenujete, tak se dozvíte tuhle. Dala se jí taková kontrastní látka, aby to bylo vidět a nám se zjistilo, že ty střeva, které mají být v břiše, tak jsou v hrudníku. A jak se to projevovalo u té kočky? Trošku blbě si jí dejchalo celkem, pochopitelně. Jako ona chodila v uněle nějak? Tak jako trošku stěžka dýchalo to kotě, tak nám to přišlo divný a tak jsme to nejdřív vyfotili. A vy jste zjistili, že má střeva? No, my jsme na to měli podezření po prvním rengenu, tohle už je asi šestý nebo sedmý snímek, poté, co se jí podala ta kontrastní látka, tady dole vidíte žaludek a aha, tam nahoře, tady jo. Jo, a tam nahoře to je střevo a to už je hrudní vlastně. Takže jedna plíce je úplně stlačená těma střevama. Chudák kočka. No. A jak jste to vyléčili? Jsem to operoval. Vy jste jí to přendali jinam? My jsme to přendali zpátky, kam to patří, do břicha. Zašili jsme jí tu bránici, akorát ono to bylo strašně malý. To bylo asi kilový kotě nebo kilo a půl. To bylo kilový kotě a takovýhle komplikace. A je fakt teda, že tam to riziko, že to nepřežije, velký, ale tady to zrovna vyšlo dobře. Dobře. Proto jsem to i vzal, mi to přišlo takový nemorbidní a je dodnes prý v pořádku úplně. Co teda nejčastější problém z hlediska veterináře? To je taky to kotě? To je to samý, no. Jo, to tam asi bude jich několik, ale co je dneska nejčastější, s čím chodí lidi? Nejtakový jako... Hodně se opakující, myslím, u koček a u psů. Ale je to různý, samozřejmě v té běžné praxi očkování, taková ta klasika běžná, pak jsou takový ty infekce, ale dýchací a takhle. A když se bavím o sobě, tak prostě on nám kulhá. Jo, klasika. Jo. No, takže... no a tam jsem koukal, vy si stěžujete trošku na to, že některé rasy to mají vlastně už předurčený tím, jak jsou... Jak si vychovaný, vypěstovaný, nebo jak se to má říct? Technicky za to, jako jsou přešlechtěný, se říká. No ne, totiž to je u psů, to je málo u čeho, že jsou celý rasy, které jsou vlastně uměle vytvořený. Čo? Přesně, a ještě k tomu jsou hrozně jako různorodý. Různorodý. Vlk, ze kterého to pochází, se tomu většinou vůbec nepodobá. Nepodobá. Ty psy jsou úplně mrňavý, obrovský a ještě bez čumáku. Anebo prostě no tak počkejte, tak třeba ty bez čumáku, to je nějaký problém? To je problém velký, to se nám blbě dejchá, no oni permanentně chrápou, furt, jako v podstatě 24 hodin. Jak chrápou, jakože když spíš je chrápou? Jo, no nejenom když spí, on když je vzhůru, tak on furt chrápe, on se jim prostě blbě dejchá. Je protože on chudák nemá nos. On nemá pořádně čím dejchat, no. Takže ty mají problém s dechem, takže občas se to musí zase operovat, aby se jim líp dejchalo. No mají křivý nohy většinou s tím spojený, což taky není žádná hitparáda. Proč mají křivý nohy? No to, jak se to zkracuje, celé to tělo, jak vlastně tím chovem. A počkejte, vy říkáte, jak se zkracuje. No, oni ty chovatelé vybírají v podstatě, aby se takovýhle plemeno vyšlechtilo, tak se musí vybírat furt plemena, nebo jedinci, který mají nějaký extrémní znak svým způsobem. Takže oni vyberou nejdřív jednoho, který má trochu kratší nos a pak furt vybírají ty s těma krátkýma nosama, aby ideálně z toho vytvořili něco nového ještě. Aby to bylo jako nový plemeno, ono bude atraktivní a bude o něj zájem. A teď frčí ještě takový ty extrémy, takže ono čím je to jako... zvláštnější, tím je to lepší. No a teďko, že jo, psa máte dogu a čivavu, tak... doga trpí tím, že je velká čivava, tím, že je malá, nebo jak to je? Tak, přesně. Dokví ty extrémy nejsou moc. Tak by se měli dělat jenom střední psy? Takže kilo a půl, 2 kila pes už je špatně a zase 90 kilo už je taky moc. No. Takže ideální, takový ořech, 15-20 kilo, ale úplně... Ideál, jo. No a teďko, prosím vás, ty psy v ordinaci,
Já to viděl iskát, jak já vždycky se sám přirovnávám k tomu psovi, jak má zašprejcovaný ty pracky a táhnou ho na tom vodítku, to jsem já, když jdu doktorovi, tak ho tam násilím táhnu a on tam pak zjihne někdy, to jsem já taky, úplně zděšený. Ty některý psi se hrozně bojí, že jo? Bojí. A některý psi jsou klidní a některý jsou pak dokonce zase agresivní. Tak bojí se jich většina. No to chápu, no. A klidní jsou, jako oni jsou takový ty typy, jakože když vysloveně agresivní pes, těch je strašně málo. Jo. Musím za sebe říct, že ty jsou fajn psi vesměs. Oni když koušou, což teda se stává poměrně často, tak oni koušou ze strachu. Oni jak se nás boje a my jim teda chceme něco udělat, tak oni tam podstatně nic dobrýho neznají, že jo. Oni dostanou maximálně nějaký piško, to jako potěší, ale to je tak všechno. Pak od té doby je to všechno špatně, takže oni nás moc rádi nemají, no. Takže jako oni po nás jdou. No, lišej se třeba psi a kočky. Jo, kočka se liší tím, že má čtyři nohy a v nich ty ostrý drápy, teda to je jako horší. Takže? No, takže tam to musíte hlídat víc, jako. Takže já většinu škrábanců mám od koček, musím teda přiznat. No, tak... no a pak bývá problém ten majitel, páníček nebo panička, ne? To je jako velký problém. Jo. No, protože vy vlastně... To je vlastně klíčový problém veteriny. Totiž ona většina veterinářů by vám asi řekla, že... Vlastně by bylo fajn, kdyby nám to tak strkali do nějakého okýnka. No a odešli, ne? Jo, teď nám dali ten dotazník vyplněný, aby jsme o tom něco věděli a šli pryč, ale ono to tak nejde. Ne, takže... chtějí být u toho. Jo, jo, to jo. A právě je blbý, že oni někdy to nemají úplně zvládlý, jo, to zvíře, a teď ho ještě litujou navíc a to je takový problém, že my mu jako ubližujeme, to zvířátko nám reaguje jakože špatně. No, on se z toho hroutí a pokud je to velký hroutič, nebo má takový ty dispozice, no, k tomu, aby byl malinko hysterický, tak je to někdy složitý poměrně. A co třeba dělaj? No ne, no tak jako myslej si, že když se ho dotknu a on začne ječet, že se mu jako ublížil, že třeba se na něj sáhl blbě. Jo, já jsem třeba... A on vám třeba řekne, co to děláš, nebo co? No to zas ne, ale ježišmarja, to vy jste... Jo, dávejte pozor, pane doktore. Chudák, ne, tak to zas, co oni si nedovolí většinou, ale jako chudák, malej a takhle. A ještě by mohl říct, seš normální, co to s ním dělá? To bych mu asi řekl, jako on si ho vyšetří sám, jo. Ale ne, no, tak oni to můžou sami dělat doma, no, když by nechtěli. No ne, a pak jsou ještě ty, oni mají přece spousty těch teorií, který si říkají ty majitelé psů, co se má, co se nemá, z hlediska stravy, z hlediska pohybu a tak dále. No tak oni taky někdy se cítí, že jsou taky veterináři, ne? Tak nebo oni, odborníci. Tomu říkáme jako parková univerzita, jo, že jo. Ty paní v parku si povídají, tak oni se vždycky navzájem. Oni to, a ono už má třeba třetího psa za život, což je... Jo, každý vydrží celý dva roky, ale... Ne, taková ta hluboká znalost, jako, že jo. Se ví úplně všecko, takže všem ostatním radí, že jo. Radí, už má tři. Radivý národ, mám pocit, ty Češi, že jako rádi si... No tak jsme nejchytřejší na světě, no, nedá se nic dělat, no. Tak oni jsou poučený dost často, teď se k tomu ještě přidává ten doktor Google, který je tak jako jo, dobré, tam si to jo, najde. Tam se to ještě vygoogluje všechno, takže si to dáme dohromady s tím parkem a pak... No a co jsou takový oblíbený rady, co už jste dostal? Ne, tak to já bych řekl, že oni teda ke mně už chodí většinou opatrně, protože vědí, že já to nemám úplně rád. To je, no, ale tak dostal jste nějaký rady už, ne? Jo, tak nesmí chodit po schodech, to je... Nesmí chodit po schodech. No, to je nejčastější. Psi. No nikdo jako ani mladý psi teda, ale jako ty psi vůbec, že jo. Prostě schody jsou zabijá. Schody jsou úplně zakázaný, protože nevím proč, ale jsem se to už dozvěděl mockrát. A to tyhle ty lidi bydlejí v přízemí všichni? No právě, já jim vždycky říkám, mý děti, že jo, když nejezdil výtah, tak do stejného patra v paneláku jsme valili všichni. No oni pejska malýho odnesou, no ale většího. Ale velkýho ne. Velkýho ne. No, teď, a jako celkově je to vlastně blbost, že jo, protože do těch schodů v zásadě se dá chodit normálně, tak jako lidi chodí. Není to žádný. No, jako... Nebo pak je oblíbená věc, že když dáváte jako malýmu psovi, koupíte si Yorkshire, že? Dáte za něj x tisíc nebo i desítek tisíc a teď on vám vyroste a vyroste vám z něj něco, co je třeba třikrát tak velký, než mělo původně. Než měl být Yorkshire. Jo, jako. Tak se vlastně dozvíte od chovatele, že byste mu dal dvakrát jogurt a jednou tvaroch a proto vám vyrost takhle. No. Jo, že se jo, jako, že dostal mlíko jasně, tak já, a on vám vlastně vykvasil. Já jsem mu jako prodal hřecha, ale v zásadě... Ale počkejte. Jsem si ho vykrmil já. Počkejte. Za to, můžu to má být Yorkshire, to má být mini, že jo? No, no. A když vám takhle vyroste, tak to je asi nějaký cinklej Yorkshire, ne? No zjevně. Zřejmě. Akorát, že teda... A oni to svedou na mlíko a na jogurt. No, a čím jste ho krmil? Vy jste mu dali jogurt, ježišma. Jo, to je ono. Že jste nezavolal, no tak toho máte takhle velkýho. No, přesně, za to můžete vy. A ještě budete dva jogurty, je z něj Bernardín. Když oni přijdou k nám, jsou úplně nešťastný, jo, zhroucený, že já jsem mu dal ten jogurt a on nám vyrost. A tohle se stalo. No, no, no. A vy můžete říct, on to není úplně Yorkshire? No, to já říkám, no. Jo? No, no. Řeknete jim to, jo? A co dělají, když to zjistí? No tak
jako někdy, my to říkáme, tak se snažíme politicky decentně, korektně ze začátku, ale pak, když oni se chytají, jako vědí, že to asi není ale úplně Yorkshire. Ale řekněte mi, jak korektně byste mi sdělil, že ten pes není ta rasa, co jsem si koupil. Já se třeba jako zeptám, a to jako Yorkshire, a no, oni řeknou, jo, jo. Vy jste neobyčejně jemnej, to je Yorkshire. No. Já když zapisuju tu kartu, že jo, dělám píšu kartu, vypisujete. A teď se tam na to plemeno, říkám, asi Yorkshire, plemeno, že jo, oni řeknou, jo, A teď se jako buď se podivy malinko, nebo třeba sestřička mi pomůže, ona mi nahraje, že jo, a není nějaký větší trochu, nebo něco. No a pak to dáme dohromady, už jim většinou řeknou, ale těch reagují oni, když vy tam takhle před nimi jim dáváte najevo, že Yorkshire to úplně není. Oni to většinou vědí, že jo, protože nejsme první, s kým se potkali, takže oni už ty paní v parku řekli, že to vlastně nebude Yorkshire. Jsou vlastně jediný, kdo má dvoumetrovýho Yorkshire. No, přesně, no. Takže tak. No, ale tak toho taky bývá dost, těch podvržených plemen, jakože si koupí nějakou rasu a pak se zjistí, že to jo, není úplně. Já myslím, že jo, tam je problém, když si to koupíte bez papíru, že, nebo bez průkazu původu, takže vy si koupíte jakože čivavu, ona je teda jako levnější, to je fakt, ale není zase úplně čivava, no. Není to úplně čivava. No, není to sleva zadarmo, jako přesně, je to. Přesně tak. No a teda u vás ještě, když se objeví, tak ještě nemocná, takže to je další bonus, jo? No, ano, to je, taky může být. No a tak to máte psi, kočky, no a pak stalo se taky, že přišel někdo s nějakým zvířetem, který jste tam měl třeba jenom jednou v životě? Ne, to hlavně moje kolegyně, ona se specializuje na různý exoty, takže ona dělá hodně papoušky, plazy a takovýhle plazy, toho zvířata. Plazy, si vůbec nevím představit, že tam si už s nemocnou zmíjí. No, tak to... Ona je nastydlá, pane doktore. Už radši ten kokr španěl nastydlá. Ona už dva dny neuštkla nic. Ne, jako. Zmiji nedávám teda, no. To já mám teda doma krajtu sám. Ale... Nemáte doma krajtu? Jo, já mám doma krajtu, ale... Jako vaši nebo vám zbyla v ordinaci? To je naše, tu jsem koupil synovi a on nějak... Tom... Vy jste klukovi koupil krajtu a on si s ní nehraje, jo. Tak hrál si s ní dlouho, no. Hrál si s ní, a pak když ji nemohl sundat z krku, tak... Teď už valí ten PlayStation, krajta zůstala. Ale v zásadě. Jako nevím, co bych s ní dělal, no asi bych ji vzal kolegyně samozřejmě. No a vy jste v Praze? Jo. Takže vás tady jistě budou lidi znát, že jo, s těma svýma zvířátkama. A v Praze je dost veterinářů? Já myslím, že hodně, no. Jo. Jako asi desítky, já nevím úplně přesně, mám jako typu... No a vy máte dost zákazníků, ne? Jo, já se nestěžuju, já jsem spokojený celkem, no. Jo, já vím, že jenom jsem to řekl a několik lidí řekl, jo, tam k tomu taky chodím. Jo, tak no. Fajn, to jsem rád. No. Roman Skala. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden. Naschledanou a teď vám ještě zaspívá Bára Basiková. Mějte se krásně. Clap the wings of the broken things, out of wars, but I could not think you held me down. I'm struggling underground. Oh, there's a scream inside. We are fighting hard. We hold so tight. We can't hold it in. It's hard to lie. Oh, it's hard to lie. I'm stricken.